Takže jdeme na piva. Je čas na piva? Je čas na to skočit na piva? V tom případě mi dejte moment. Můžu zavřít každé. Víte, co to je pivo? To si děláš prdel, debile! Pivo je nápoj. A pivo se dělá všude. Všude možně po světě. Víte, co mě nasralo? Já jsem se objednával z beer shopu a doslova dneska, když mi ten balíček přišel, přitom jsem si to objednával předevčírem, tak dneska tam přidali nové pivo. Z Japonska. To je na ranu. No každopádně, v té době, když jsem si objednával, tak tam měli pivo jenom od jednoho pivovaru. A ten pivovar je Hitachino Nest. Objednal jsem si od nich 4 piva. Myslím si, že můžeme prostě tak jako pozvolna začít. Chceme začít od nejslabšího nebo od nejsilnějšího? Budu to nalívat tady do skleničky na víno, protože jsem prase, ok? Round 1. Je to Nest Beer Pale Ale. Je to 13 Pale Ale. Look at this dude! Tak to zkus. Já skočím pro otvírák, který bude fungovat. Lepší. Lepší? Lepší. Když máš hlad, nejsi to ty! Na první pohled, to skoro moc jako nepění. Čekal jsem, že to bude trochu pěnit víc, takže jsem prostě to nalíval po skle, ale asi to nebude úplně potřeba. Jako nevypadá to vůbec špatně. Upřímně, voní to jako víno. Když k tomu čuchnu, tak mám pocit, že prostě se napiju vína, ale ono je to pivo. Jak to chutná? Má to hodně takovou, jakoby, chutná to jako pivo. OK. A chutná to dobře, upřímně, tohoto vůbec není špatný. Není to taková ta věc, co dokážete pít celý večer, ale jasně, že to nebude to, co budu vyvážet z Japonska. Nebudu vyvážet prostě takovéto pivo, které prostě je na průměrný pití. Jak se to říkáš, kdybys to měla zhodnotit od 1 do 10, přičemž 10 je nejlepší? No, jak to vůbec není bublinka, nebo já? No, jako jo, příštější, ty následující budu nalívat trošku jinak, aby to nebylo úplně na hovno. Round 2. To je který? Tohle je 12. Tohle je White Ale, ok? Japonský pšeničný ale, vařený poctivě po belgickém vzoru, z pšeničných sladů, ochucený koriandrem, pomerančovou kůrou a muškátovým oříškem. To je celkem zajímavá kombinace. Okay. Vypadá to pěkně, vypadá to jako pšeniční pivo, protože to pšeničné pivo má většinou světlejší a takovou zakalenou barvu, což mám prostě rád, ok? Takže, let's go! Tohle je výborný. Tohle je hodně dobrý pšeniční pivo. Je cítit, že je kořeněný, ale prostě skvělá výroba. Podle mě jako, když bych šel do hospody a objednal bych si to pšeničné pivo prostě tak na to, abych si užil večer, tak tohle je přesně to, co bych očekával. Poznáte na jazyku, že to pění, ale ne, že by to bylo jako úplně, že by to bylo prostě hustou pěn. Jo, jako je to dobrý pšeniční pivo. Jakože co se týče, je to 12 pšeničná, opravdu povedená, to musím říct, že tohle je něco, čeho bych si klidně koupil víc prostě do zásoby. Tohle rozhodně má lepší hodnocení od 1 do 10. Když bych něco takového dával, já nevím. A to je... To první má 6. To první má 6, ok. A tohle by mělo tak 8. Ne. Takže. Round 3. Takže tohleto. To je Dai Ale. Je to 14. Takže vidíte, IPA
Daidai ale, jo. Je to japonská IPA ochucená pomeranči, známými jako Daidai, které se pěstují pouze v pohoří Tsukuba, poblíž pivovaru Hitachi, jo. Ok, takže tohle je přímo pivo, který je specifický jenom k tomuhletomu pivovaru, kvůli tomu, že na to používají, na to používají ovoce, které roste jenom tam, což je cool. Ok. Tohle to pěkně pění, má to takovou hustou i povitou pěnu. A takovou hodně pomerančovou barvu, nevím, jakože pivní barvu, ok. Ale prostě když to vidím, tak si vzpomenu na pomeranč. Have you not everything you need? Pomeranč je výrazný, ale nechutná to vůbec špatně. Je to zvláštní, ještě jsem nikdy asi nepil pivo, který by chutnalo tímhletím způsobem, že by to fakt bylo tak povedeně nakombinovaný. Jakože je to prostě klasický pivo, to znamená, nebo klasický pivo, je to, není to pšeničné pivo, jakože já mám rád pšeničné pivo, ale to pšeničné pivo je trošku slabší. Ale tohle je takový víc hořký, má to takový ten... Ten ocas, co má. Oh, že to chutná jako takový to německý pšeniční pivo. Hohegluhler, nebo jen zavýho? Hohalger, Heueger, Hohlager. Takový to pivo, máte tři čtvrtě litrovej korbel plný pšeničního piva, ale je to víc hořký než pšeniční pivo. Já bych tomu dal taky 8 z 10. Možná trošku víc. Jakože zatím tak jako pozvolna cestujeme nahoru, jakože začali jsme vypadat to u toho nejhoršího v uvozovkách, i přesto, že to první bylo pořád dobrý. A dostáváme se k tomu poslednímu. Round 4. Tohleto je to nejsilnější. Tohleto je 17. A tohleto je pivo, který je hodně specifický k Asii. Z toho důvodu, že se vyrábí, nebo nevím, jestli se kompletně vyrábí z rýže, ale hlavní příměsí je rýže. My asi dlužíme vy nějaká rýžový víno, co? Opravdu výjimečné japonské pivo bylo vařeno ze speciální červenou odrůdou rýže. Má červeno-oranžovou barvu a ve vůni přináší sladké tóny červených něčeho, nějakých červených věcí. Červených bobulí karamelu. Ok, vole, dobře, jdem na to. Dobře, cítím červené bobule. Pokud bych nějaký pach měl popsat jako červené bobule, tak ano, tohle to cítí jako červené bobule. To je sladký pivo. Jakože... Pivo vyloženě nemůže být sladký, ale pokud by pivo bylo sladký, tak takhle by chutnalo. To vůbec nechutná špatně. Jako, není to špatný zase. Není to něco, co bych asi vypil toho hodně za večer, ale... Chutná to trošku víc strojeně, že to úplně nesedí tak dobře jako ten pomeranč třeba. Do toho pomeranče to sedělo mnohem líp a tady to chutná, má to prostě jinou chuť. Myslím si, že bych tomu dal tak 7 z 10, když bych měl říct. Je to výjimečný, dobrý, ale není to prostě s čím strávíte moc času, proč ochutnáte. Co znamená červená bobule? Já žádnou červenou bobule. Necítíš? A co cítíš v tom případě? Rýži, to je červená bobule. To je prostě pivo, co není vůbec hořký, ale jako jo, chutnáte tam trošku ten karamel. Ale, jako není to špatný. Rozhodně, za mě, z těch kousků, co jsme ochutnali, tak úplná topovka jsou tyhle ty dva. To pšeniční pivo, který prostě je skvělý, pokud máte rádi pšeniční, tak si ho asi opravdu užijete. A tohoto s těma pomerančima, který nečekal jsem, že bude tak dobrý, ale povedlo se, jako rozhodně jsem si ho užil. Ale Snail X, Humble.
probably submit a toast to Nicholas Alexander for successfully managing to pirate Warcraft 3 so that he may play Defense of the Ancients. Congratulations, Nick. Enjoy your Dota. Okay. Mě to strašně baví. Oh, to je tak příšerný video, to je tak příšerná sračka.